Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearnczech.com a minule jsme začali mluvit o takzvaném imperativu, neboli rozkazovacím způsobu. Dnes jsem připravila takovou tabulku, ve které si doplníme imperativ ve formě ty a vy. A jak jsem říkala v minulém videu, dostaneme se k němu přes formu oni. Takže tabulka je tady připravená. Jestli se mnou studujete a píšete, tak si dejte pauzu ve videu a přepište si to a potom se mnou můžete kontrolovat, jestli jste to udělali správně. Lehké je, že jsem tady už připravila slovesa, která pro formu ty mají nulovou koncovku a pro formu vy v imperativu jenom přidáte te. Tak jdeme na to. Představit si. Oni si představí. Teď ubereme tu samohlásku na konci, to je i, a máme představ si a vy plus te představte si. Například představ si, co se mi stalo, nebo představte si, co jsem viděla v televizi a podobně. Tak zkusit, oni zkusí, ubereme samohlásku na konci a máme zkus a zkuste. Tak další často používaný imperativ. Zkus to, neboj se, nebo něco takového. Zkuste něco napsat, zkuste něco udělat a tak dále. Zkuste se zeptat. Tak další běžet. Oni běží, ubereme i a máme běž anebo běžte. Tady je zajímavé, že sloveso běžet je příbuzné ke slovesu běhat a vlastně když někdo běží, tak to je rychlejší, než když jde. Když někdo běží, možná sportuje, anebo možná hodně spěchá. Ale když řeknete někomu běž, tak to fakticky znamená jdi. Neznamená to, že ten člověk musí utíkat. Když chceme, aby člověk opravdu běžel, tak řekneme utíkej. To je taková zajímavost. Takže běžte by bylo jako jděte. Například běžte pořád rovně. To je v hovorové češtině běž nebo běžte. Odložit si. Oni si odloží. Ubereme samohlásku na konci a máme odlož si a odložte si. Například přišel k vám někdo na návštěvu, má kabát a vy řeknete odlož si a pojď do obýváku. Nebo jste u lékaře, u doktora a on vám řekne prosím odložte si. To znamená svlékněte si oblečení. Uzdravit se. Oni se uzdraví. To se nebo si musí být vždycky na druhém místě. Takže když já řeknu to oni,
tak to se nebo si říkám vepředu. Ale protože oni nepíšu, tak to se nebo si píšu až na druhém místě, až jako na konci. O pořádku slov vám můžu dát odkaz na video do karty, můžete se na to podívat, jestli potřebujete. Tak zase ubereme i, takže uzdrav se a uzdravte se. Někdo je nemocný a vy můžete říct, jestli je to váš kamarád, uzdrav se brzo. Nebo uzdravte se, jestli vykáte třeba kolegovi nebo šéfovi, uzdravte se brzy. Tak nerušit, oni neruší a bez i to bude neruš, a nebo nerušte, když vy. Tak nevím, jestli už znáte tohle sloveso, ale nerušit, to znamená, když například někdo pracuje, na něco se potřebuje koncentrovat a druhý člověk přijde a začne na něj mluvit nebo dělá něco, co je hlučné a ten člověk, který se chce koncentrovat, může říct neruš, učím se, nebo například, když si vykáte, můžete říct nerušte, buďte ticho, prosím. Tak vybrat, oni něco vyberou, tady taky může být vybrat si a ubereme OU, ty samohlásky na konci a máme vyber nebo vyberte. Takže například dnes vyber film ty. Chcete se s někým, s kamarádem nebo s partnerem dívat na film a nevíte na jaký, možná, že minule jste vybrali vy, tak teď říkáte dnes vyber ty. A nebo vy například přijdete do školy a nevíte, kde můžete sedět a učitel řekne vyberte si místo, které chcete. Tak nebát se, oni se nebojí a bez i to je neboj se a vy nebojte se. Například máte dítě, nebo to může být i váš kamarád a nechce něco dělat, má strach, tak vy řeknete neboj se, to nebude tak strašné. Nebo nebojte se, nebude to bolet, říká třeba doktor pacientovi. Přinést, oni přinesou, bez OU, přines a přineste. Tak tohle je rozkaz, příkaz nebo povel, který můžete taky použít u psa. Například přines, to je jako aport, jakože pes někde něco vezme a přinese to k vám. A nebo další příklad, učitel říká studentům, zítra si přineste novou učebnici. Tam to si by znamenalo jako pro sebe. Tak nesmát se, nesmějou se, bez OU, nesměj se a nesmějte se. Možná jste udělali něco hloupého a nějaký člověk nebo váš kamarád, bratr, partner, nevím, se začne smát, a vy jste rozlobení a říkáte nesměj se nebo nesměj se mi. To není směšné.
A nebo můžete říkat třeba svým dětem, nesmějte se cizímu neštěstí. Tak, užít si, užijou si, bez ou, užij si a užijte si. Takže například užij si tu party. Můžete říct někomu, kdo jde na party. Když řeknete někomu užij si to, tak to znamená jako doufám, že to pro tebe bude příjemné, doufám, že se tam budeš mít dobře, že to bude hezké. Můžete třeba říct nějakým lidem, užijte si dovolenou. V případě dovolené to asi znamená, že doufám, že tam budete odpočívat a že tam budete dělat samé příjemné věci. Pamatovat si, pamatujou si a bez ou, pamatuj si a vy pamatujte si. Tak jestli už znáte to sloveso, pamatovat si znamená něco nezapomenout, něco mít v hlavě, jako vzpomínku, nebo něco, co jste se naučili. Takže můžete například říct, pamatuj si, jak se dělá imperativ. Nebo pamatuj si to, nezapomeň na to. A pamatujte si, že u těchto sloves na konci nikdy není v imperativu krátké i a taky nikdy tady na konci nepřidáváme apostrof nebo háček. Někteří rusky mluvící mi to dělali na lekcích, takže to ne. Pamatujte si to. Pokračovat, oni pokračujou a imperativ pokračuj bez ou a vy pokračujte. Například ještě jsme neskončili, ještě prosím pokračuj. Někdo například čte nějaký text a vy chcete, aby četl ještě více, tak můžete říct pokračuj. Nebo někdo něco dělá a vy chcete, aby ještě udělal více, tak řeknete pokračujte v tom, co děláte. Tak a nakonec ještě příklad pracovat, takže oni pracujou, bez ou to bude pracuj a pracujte vy. Takže nebuď líný, pracuj dobře, pracuj každý den, pracuj pořádně, anebo vy pracujte a neflákejte se. Flákat se, to znamená nepracovat dobře, nepracovat pořádně. U některých sloves je možné, že pro oni existuje ještě varianta, která má na konci i. Pracují, pokračují, pamatují si. To je úplně jedno, protože prostě uberete to, co je na konci, buď ou nebo i a máte imperativ. Tak, jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. Jestli můžete, budu ráda, když se stanete mými patrony na Patreonu, nebo mi tady dáte super thanks na YouTube. A v dalším videu budeme pokračovat s další skupinou sloves a s imperativem. Hezký den, nashledanou.